大家都唔好俾人。Oh, oh, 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 oh.Máte to čo do osvědí? Hinečku, my bychom něco o tobě moc chtěli. Co by si chtěla? My bychom chtěli... A ona by toho chtěla, Sašenka, ta by toho chtěla. No tak chtěla bych toho hodně, což ho chtěla. Ale mimo jiné... Tak co chcete, já vám to dám. Vážně, tak jdeme vedle. Jdeme vedle. Já teda to potom, ale... Jestli bys mi nejdřív mohl zaspívat, já se dojmu a pak jdu vedle, jestli bys mi jako dal aleluja. Ježiši Kriste, to bych si moc přál. A tak to by bylo dobrý, ne? Jo? To miluju. Jo, tak udělám, já se vás dívám rád, tak jo? Já se vás dívám. A jestli vydržíte, tak jo? No, my vydržíme. Pro vás všechno. Je. No to, co jsi jako říkal, no jsem si, jako tam, chápeš to, jak tam ty lidi včera skákali. Já to zpívám, pozor, jo? Jo, budu zpívat. Se mi v noci zdá, že ležíš u mě schovat.